Bylo to peklo, ale nakonec jsem je zabil všechny. Vždycky jsem je otevřel dveře, nechal vyjít jednoho, zavřít, zabít. A když se mi to podařilo až na potřetí třeba je zabít, tak nakonec se to teda podařilo. A samozřejmě ten klíč vypadnul až úplně z toho posledního. Vypadalo to, že prostě nezáleží, kdo byl zabitej dřív a později, ale prostě jenom z toho posledního to vždycky vypadne. No, takže klíč mám, jenže horší je, že já už nemám téměř žádný jídlo. A jako tak pomalu, ale jistě čuju moji smrt. Že teďka můžu konečně odevřít, no. A největší problém je asi to, že neumím dělat ty svitky. Jak mám ty prázdný nabitý svitky, ale jsou mi na nic, protože nevím, co s nima. Co je to tady za prostranství? Dejte mi hromadu jídla, hromadu vody. Ale tady z něj taky ještě vypadla, myslím, mince. Ale to teďka nechci. Hele, počkat. Oheň. Takže tady zkusím z toho udělat ten svitek. Jestli se tam nějak dostanu. To je život. Už chodím i jenom po tmě. Za chvíli už ani nebudu žít. Tady něco je. Rozsvít na chvíli. Přečti si to. 4 gold pro refreshment. 4 goldy to snad ani nemám, ne? Já jsem chudák, já jsem žebrák. 2 goldy. Ale mám? Babiši, už to tam láduji. Refreshment. Jestli mi to dá jabko. Jeden. Druhou korunu. Třetí. No tak. A ještě jednu tu už nemá, že jo? Ne, takže tu tam dá bělobrádek. Něco vypadlo. Se tady rozsvítím. Bedna a voda. Co je v bedně? Zasnu. Babiši, seber to. Tak, co pak máme v bedně? Je samý chlasty, to je sice fajn, ale já potřebuju jídlo. Takže červená na sílu, zelená na jinou sílu. Modrá voda. A pak jsou tady nějaký dvě neznámý a ty už se mi sem nevejdou. Takže já je musím dát Bělobrátkovi. A bílá a hnědá. A bílá je životnost a hnědá je brnění. To je sice všechno fajn, ale potřebuji jíst. Tak, není tady ještě něco na sebrání? Vypadá, že ne, takže já jdu pít aspoň. Bělobrádek je jediný nažraný. Ne, jediný ne. Ale Babiš už tady bude umírat hlady a Zeman taky. A Zeman má ještě jabko a kuře a chleba. Takže já mu dám kuře. No, to je za málo. Tak, Babiš má hlad. Co mu dám? Já mu dám chleba. Chleba jenom 8, to je málo. Tomu budu se dát to poslední jabko. No nic, ale aspoň se napijou teda. Takže všichni se napijte. Babiš se nachlastá. Bělobrádek. Klaus. Klaus nemá, má prázdnou flašku. Takže ten si musí nejdřív naplnit. Pak se nachlastej. Ale on byl docela nachlastaný. No a teďka to naplň znova. Bělobrádek naplní.
Babiš naplní, Zeman naplní. Tak. Takže teď zase jim to vrátím do ruky. Babišovi dám luk, kdyby náhodou bylo potřeba. Klausovi sekeru. Někdo dostal level. Combat level 6, Klaus. Zeman furt 8. A už nemá sílu na sekání. A není co vysát, protože tyhle kladiva jsou prázdné a zahodím. Kladivo zahozeno, tohle kladivo je. Ale ještě jedno je plný. Takže to dám Zemanovi, ať si nasaje. Tak, Zeman ho může zahodit. Můžu udělat takhle. A Zemanovi dám teda sekeru, Babiš má tři kladiva, ty budou všichni prázdný, že jo. Tohle je prázdný, vyhodím pod nohy. Co tato kudla? Tu jsem ještě nevycuc. Druhý kladivo je plný. A třetí kladivo je taky plný. Tak s tím, s tou sílou to ještě nebude tak zlý. Bělobrádek. Tomu dám. Počkat. Bělobrádek má velkou sekeru, kde ji vzal. On ji sebral Zemanovi. Vrátí Zemanovi hezky, tak. Takže teď jsme jakž takž zregenerovaný, ale máme hlad. Já to uložím. Trochu si tady posvítím, jestli tady ještě neuvidím něco. Už to skoro nesvítí. Tak zase zasnu, takže. Jsem si to zase loadnul. Ale to jsem teďka už připravený, že jo. Bych to měl udělat všechno znova. Jo. Já jsem chtěl zmáčknout toto, tak. No já musím dál, já se chci dostat tam ještě dolů, hele, teleport. To je nějaká cedule. Milobrátku, rozsvíť. Na chvilku, přečti to. Pod mě nemůžu číst. One way ticket. Takže tam odsaď už se nevrátím. Nevadí, zkusím to. Jinam stejně teďka nemůžu. Klaus tam zůstal jako jediný. Pojď taky. Tak. To jsem možná neměl, protože teďka já na to stoupnu. Z toho odevře. No. No, tak to budu se udělat jinak. Ale nevadí, se tady ještě porozhlídnu, když tady není moc místa, není tady co vidět. Jasně. Takže si to musím načíst. Takže já musím někoho obětovat k toho, koho tam pošlu. Babiše tam pošlu. Takže jdi tam. Stoupni si na tu desku. Tak, se přepnu do tohohle týmu a my se podíváme sem dolů, jestli se tady otevřely dveře, neotevřely. Takže tady to chce. Tady je to na prachy, no tak to měli říct hned, jenže babi zdrhnou všech se všema prachama. Co tady máme, akorát silver. Ten to nebude chtít. Bělobrádek má něco, má zlaťák, to určitě bude chtít, tady všechno chce zlaťáky. To bylo celý, jo. To jsem si nevšiml, nebo co, že tady vedle dveří díra na prachy. No a teďka, kdo má prázdnej svitek? Prázdnej nabitej, to je on. A podle mě, když se ten svitek použije tady na ten oheň, tak oheň zmizí a svítek je furt prázdný. Tak to já teda nevím, na co ty prázdný, ale nabitý svítky jsou.
čemu to může být, sakra? Sebrat to nejde, jde na to jenom něco použít. A co když na to použiju svitek, jenže to má zase babiš, který je v tahu? Že by to aspoň dobilo ten fireball. Co když tam dám light? Kauzi, pojď. Použiješ na to light. Jo. Dobrý, tak ten oheň v míse, co tam hoří, tak ten doplňuje light. Kouzlo light, když ho vyplejtvám, tak ten svitek můžu doplnit tady na tom. Obrátku, pozbírej si tyhle dvě pochodně. To je sice hezký, abych potřeboval spíš fireball doplnit. Tak, sebral pochodně, ale obě mu hořej, takže jednu uhas. A dej si do ruky ta, co svítí a zhasní, ale už mám zase pět pochodní, takže už je to docela dobrý. Kolik má výdrž? Jenže má výdrž jenom 34. Tam ty měli 90, že jo, nebo kolik. No, tohle už je skoro vypálená. Tohle taky. No. No, takže to jsem si moc nepomohl. Tak jdeme do těch dveří. Na těch jediných, co se otevřeli. Ale jsem na pokraji smrti teda. No a tam na mě čeká krysa, asi to sejfnu. Tak, tady musím napínat oči pod mě, jestli tady něco nebude. Tady je voda. Tady není nic a za zdí je ta bedna. Tady bude asi díra, že jo? Rozsvěť. Ježišimaria, nechoďte tam vy tupci. Oni tam vlezli, proplesklo je to. Naštěstí je to portlo jenom kousek vedle se, vedle nás. No, radši bych si to načet, ale... No je tam díra, takže tady je díra. Pojďte všichni. To ještě tak načtu až za chvíli. Protože tady stejně dělám jenom průzkum. Tady je taky díra. Ne, tady je tlačítko, že není stoupnu. Jo, on tam zařval. Tak já to tady nejdřív prošlapu. Tady je co, jenže jelikož tenhle zeman nesvítí, tak tam jdu. Jo, tak je to taky tlačítko. A tamhle nahoře bude asi taky tlačítko, protože jsou tady tři lidi. Počkat, Bělobrádek, to budeš... Jo, ty jsi Bělobrádek, takže Klaus budeš ty. Takže jedna je díra a tři jsou tlačítka, akorát pro tři lidi. Takže nám to dokonale rozdělí tým. Jo, je to tak. Takže já si to načtu. Nebo ještě si to nenačtu, ještě se podívám, co mě tady čeká. Takže tady úplně nalevo mě čeká kostlivec. A dveře. Do kterých musím něco hodit. Já ho zkusím zabít, protože mám Klauze, ten má velkou sekeru. Má sílu. Jo, trošku. Takže já ho kuchnu, vypadá, že je hodnej. Je po něm, vypadlo z něj něco. Vypadá, že jo, ale... Ale jo, vypadl z něj klíč. Tak ten tady hned použiju. A dostanu se ven. Nedostanu, on tam nepasuje. Když já si tady asi nemůžu si ani rozsvítit, ale použiju tady ten svitek svítící.
Teďka, když stejně si to budu loadovat, tak můžu plejtvat. Co je? Rozsviť. Čáry máry, no, konečně. No. Je to díra na klíč. Tak nedělej, že to nejde. Tady chodil kostlivec. Z něj vypad klíč, tak tam má pasovat, ne? Dělej. Nepasuje. A vrátit se nemůžu. Tady je díra. Když vlezu tady na to tlačítko. Nějaký díra. No, takže tady asi budu muset čekat nějak na záchranu. Já skočím ještě tady do té speciální díry. Co to udělá? Hodí mě to k Babišovi. Dobře. Tak teď se podívám na dalšího. Na Zemana třeba. Co tady má on? Takže tady je ta díra s tím teleportem k Babišovi, pak je tady díra s teleportem nebo s něčím někam jinam. Pak je tady kostlivec, já ho sejmu. Něco z něj vypadlo, zase klíč, který tam nebude pasovat, že jo? Jo, takže klíč. A jsou tady úplně stejné dveře a úplně stejný zámek. A ten do toho zámku ten klíč nepasuje. Takže musím zase zpátky, já půjdu asi za Babišem. Nebo kdybych nešel za Babišem. Já nepůjdu nikam. Já si vemu Bělobrátka a s ním půjdu tudy. Tam bude předpokládám úplně to samý. Kostlivec s klíčem a zámek, kam nepůjde. No, kostlivec už tady je, jenže já ho nemám čím zabít. Jedině loučí, takže já ho asi mám nějakou... No, tohle stačí. Vysajují. Ale musí nějakou lepší. Tak zkusím ho umlátit loučí, zapálím si ji teda, třeba to pomůže. Jedna zranění, dva, šest, pět. Kostlivec mě ještě netrefil. Je po něm. Tak, seberu klíč. Já mám plno? Ne, to co tady, proč? Z něj vypadl i ten silver, jo? Klíč. Louč. Že by mi něco vyrazilo z ruky, nebo co se to dělo? To je jedno. Tak zkusím ten klíč. Tam samozřejmě pasovat nebude. Nepasuje. Tak. No a co teď? Takhle bych to udělal teoreticky. Až si to načtu. No a teď můžu buď zpátky. Jenže to mi nepomůže. Nebo pomůže. A zkusím jít tady do toho, jak mi to ukazuje. Tady jsou ty díry takhle nastražený, že do nich určitě mám líst. No, jenže to mě portne k Babišovi, že jo. A k čemu mi to je? Že tady budeme všichni, budeme mít všechny klíče, ale nemůžeme nikam. Takže do těch děr asi nemám líst. Proskoumá to Zeman. Ten skočí do jiný díry. Ten skočí sem nahoru. Rozsvítí si? Nerozsvítí. Takže půjde, tady je totiž tlačítko a za ním je díra. Mám dojem. Ne, za ním není díra. No prostě mě to portlo. Jasně, takže Zeman byl v prostředku. Portnul se zpátky. K Babišovi nesmí. A teďka já musím asi jít do jinýho. Třeba do horního. Do horní chodby. Jenže já tam nedojdu. Tam nedojdu, protože jsou tam díry.
Těma tlačítkama jsem zapnul ty děvůry. No, tak jsem zase skončil. Zase nevím, jak dál. Zase to budu muset vymyslet.